Ahojky krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska máme zase rozbalování Brednus boxu za listopad. To hrozně uteklo od minulého, mě přišlo, že jsme to točili teďka někdy, viď? Ne. Hrozně to uteklo. Dneska to těžký jak svině. To není. Je, oproti jiným Brednusům je. To není. A je. Ne. Točíme. O. Máš pak pan. Tak. Jo. To je. No to co bude teď takové smysl, tam bude to vešel. Tak, mám začít? Začni. A já začíme. My jsme na to koukali a říkali jsme si, že to musí chutnat fakt odporně. A je to teda kofola s příchutí marcipánu. To nevím. Nějaká novinka. Ochutnáme to. Marcipán to je... To bude vošklivý. Divný spojení. Já nesnáším marcipán. Už jenom to jídlo marcipánové, anebo griotka, to je stejný taková, ta, ne griotka, to houby, jak se to jmenuje, takový to, víš takový ty vlnky s příchutí. Kde to? Vlnky s příchutí griotky, takový zelený. Nevím, co myslíš. Jsme prostě byly hrozně hnusný. Já nesnáším marcipán, mě tohle to určitě chutnat nebude. Takhle to voní jako normální kofola, takže to je dobrý. A takhle to chutná jako pěkně blivajs. No, a také to chutná jako pěkně blivajs. Na první chuť dobrý, a pak se tam rozmění ten marcipán. To je sladké, ještě sladší. Že jo, první to chutnalo dobře, ale jak to polkneš, tak to je vošklivý. Sladký a ještě sladší, takže tohle... kofola smíchaná, prostě slitý marcipánem, fuj. Moc ležíš. Sedím akorát. No, takže tahle to zelená asi ne. Já tady mám rajec, a jak já říkám rajec, a to druhý říkat nebudu, nejsem prostě. Je, co to je do... Kojenecká voda. Kojenecká voda. Tu asi ochutnávat nebudeme, protože je to normální voda. Obyčejná voda pro kojence. Jo, proč ne? Jsme taky jiho kojenci. Tak, já si beru. Teď to máš ty. Jo. A tohle bude dobrý. Od Megle smetana do kávy. Takhle. Tak, to bude určitě moc dobré. Já jsem myslela, že to je nějaký čokolád, jak jsem viděla, je to hnědý. Ale to jsme tady do kávy, takže tu dneska asi si dáme do kafička, co? A to máme pěkně tučné. Tak, a já si vytáhnu, na co jsem to tady zpozoroval. Máme tu krahulík. Krahulík smek wingy. Smek wingy. To jsou to obyčejný párky, myslím si. Takový, ty je, dobrý. Je to sušený, není to? Ne, to jsou obyčejný párky. Dívej. Masný výrobek, který není fermentovaný. Já si myslím, že to jsou obyčejný párky, že to není to maso. Krahulík, to jsou párky. A to je nějaký takový hodně tuhý, já si myslím, že to jsou už takový ty... Ne, to jsou normální párky. Dívej, obyčejný párky. Obyčejný párek, no, jak kdybych to neříkal. To vypadá divně už tak jako plesně. A breka. To nepožvejkám. Máže šmuda. A je to... Čipmunek. Dobré. Tak, mám do konce videa co dělat. Výborné. Špica. To se povedlo. Takže moc dobrý. Mám si pak vybrat ty dvě věci. Tak, já si beru... Ježišmarja. Moment, tady toho nějak. Moc. Takže mám tady nějaký marťánky. A to je. Gumy marťánci, nějaká asi gumy novinka. Marťánci gumy s echinaceou, vitamíny pro podporu imunity. To asi teďka ochutnávat nebudem, pak si dáme každý asi jiný, ne? Jeden. Vitamín C a zinek pro podporu imunity, takže... Každý jeden. Já tady máš jeden. To ochutnám bak. Já taky. Bačka. A já mám tady, už jsme byli, jsem hořká, jsem višňová a teď jsem sladká. Je to ta obyčejná tyčinka, takový kokosový řez. Ježiš jo, to mi hrozně asi nechutná. Je to obyčejný jídlo, takže potom, co jsme byli co jsme byli višňový, byli jsme hořčí, tak už jsme sladký.
Já si tady podařil rozdělat. Jo, kokosový. Kokos všude. Je tady ty věci hrozně nechutné, já vím, že mi to nebude. A je to výborný. Je to výborný. Já se na spíš dokusím. Nemáš rád ani ten můj suk, nebo co to je, co si to vidím. Co si víš. Jo, ale tohle zrovna dobré, tata. Zabavuje se. A čup, co máme dát? Ne. Mám tu horký nápoj zázvorový. Ne, proč zázvorový? Já nemám rád zázvor. Jo, zázvor, horký čaj, mám aspoň na mě moci. Máš na zázvor? No, si ho dávám, když jsem nemusím, když mám rýmečku. Mě to nechutná, mě je z něj špatně od žaludku, takže mě nesedí, takže ten ti věnuj. Ty bro, já už mám věci. Proč mi pokousím, až půjdem toho. Já, když mi dáš jeden bombónek, tak to... To si můžeš rovnou vzít. Yeah, okay, tak jsem získal zase pektolit. To jsou normální bomboly, když jste nemocní, tak jsou takový, tak vás pročistí nos. Protáhnou nos. Protáhnou nos. Pročistí nos. A oranž a vitamin. Takže pomeranč, takže ty si ber. Takže zase si já nerada. To skladu pustí, to má dosadost. Tak, já tady mám od doktora Edkra tiramisu. Takže je zase nějaký takhle... Italská imperace plus mascarpone, vůně mandlí a kávy, lahodná jedinečná dezertní specialita. Jak se to dělá? Blablabla. Šleháme. Šleháme s mlíkem. Šleháme s mlíkem. Piškoty, jo. A to bude asi jednoduchý, takže pak třeba někdy zkoušíme. A máme tu lízatko. Lollipop, lollipop. Čupa, čups. Černý lízátko, tak ti věnuju. Čupa čups, a co pak máme dál? Tak, já se vezmu asi něco do kuchyně a máme tady bohatý bujon. Zeleninový, ten se bude hodit určitě do kuchyně na vaření, takže ten se určitě nestratí. Od Knorru. A já abych to vyrovnal, protože tady máme poslední dvě věci, ale mi to nevyšlo, tak chci být poslední s velkou bombou, tak nabízím, že nám ukázal Brandus recepty. Co si můžeme uvařit, tady je italské, jednoduché italské risotto. A pak tu máme deluxe bramborový salát na vánoční stůl, takže si můžeme uvařit nějakou dobrutku. To byla naše vsuvka tady s kuchařem. Tak, předposlední věc a je tady špak, majonéza, lahodná, krémová, majonéza, no konečně něco, co jim. Protože minulá tam byla nějaká tatarka, já tatarku nejím a majonezu, to já používám do salátu, takže ta se bude hodit. A kde se tam mám páreček. A poslední věc, tu mám, tu zacinkám vám na harmony. Pipson. Pipson, Simpson, Sonny, Erickson, Parkinson. Takže Pipson je pivo od Krušovic, pšeničné. Minule nechal jsem si ji koštnout. Tak říkal, Morávě. Košnout pšeničné pivo. A jako moc mi nechutnalo, takže nevím, jako Krušovice pšeničné, no. Nevím, myslím si, že to bude nic moc. A pak tady máme Brzňák. Ležák světlý. To je ten králík z toho, z Alenky Kříží živu. Toto? No, tenhle pán zrovna asi konkrétně. Takže to Brzňák, Ležák světlý. No, Pipsony, Simpsony a Ericsony. Pak jsou tady samozřejmě zase nějaký letáky, marťánci, nějaký svět potravin, pivo, čupa čup se snupím, tady nějaký a další. Máme tady nějaké dermatologicky schválené. Vitamíny pro diabetiky, špak. Já nevím, proč to tam je. Amalánky! Takže tohle byl teďka celý boxík, já myslím, že... Že je docela dobrý, ježiš, tohle je dobrý. To budu žvíkat dlouho. Tak se koukni, co jsem tam ukazoval. Sakra. Error. Trošku to zasunem. Chvilku strpení. Tenhle boxík byl určitě dobrý, všechno se využije, kromě teda tý marcipánových musníků. To je ošklivá. To je ale fakt ošklivá, to tak na záchranu na poslední pomoc. Jinak se všechno bude určitě hodit. Nechcem to pomlouvat, ale fakt je to. Není to dobrý. Ne, ta vanilková byla nejlepší. Vanilka jako výborná. Ale s marcipánem
Ale aj ta broskevná merinka, co to bylo, to je taky výborné. Jo, taky dobrý, geniál, ale tohle ale... to se jim moc nepovedlo. Fakt, já nevím, už mi to přijde, jak kdyby prostě vymýšleli na poslední chvíli. Nebo prostě už nevěděli, tak prostě co tam... Co vymyslíme? A dáme marcipan. Tak tam cpou prostě jako všechno. Já myslím, že ti, co mají rádi marcipan, takový toto, tak určitě jako jim to bude chutnout, ale my zrovna asi nepatříme k těm, co jim marcipan chutná. Jako ti, co mají jakoby rádi extrémy, že prostě chcou ochutnat cokoliv a že jim to prostě bude chutnat. To ne, spíš prostě komu chutná pro marcipan, já tak... Já nevím, čokoliv, prostě to může chutnat komukoliv, když to chce vyzkoušet, ale prostě... Není to dobrá varianta, už jenom co jsem to viděl v reklamě, tak už jsem si říkal, to nebude dobré. Taky jsme říkali, to asi ne. To nevíde. Ale aspoň jsme ho mohli ochutnat a fakt jako se přesvědčit, to je moje. Ne, můj párek. Ještě jsem chtěla ochutnat dát našim. Tak máš druhý párek. Tak se rozhodni, jeden párek a jeden párek. Teď už jsi sežral dva. Jeden jsem snědl, jeden ten dlouhý, tam byl tři. On to se předali. Měli tam tři, tak jsem jeden snědl. Takže tohle je teda celý video. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj. Čau. Páreček.